Geometrie strana 11, cvičení 2D. Přečteme si zadání. Rýsujte různé úsečky dle pokynu vyučujícího. Tak já si zahraju na vašeho vyučujícího. Co bych si vymyslel? Už vím. Délka úsečky MN rovná se 5 cm. Tu narysujte. Potom narýsujte ještě úsečku RS, délka úsečky RS rovná se 50 mm. A zjistěte, zda úsečka MN je shodná s úsečkou RS. Tady dám takový otazník, že se nad tím zamyslíme, že to vyzkoumáme. Tak, jdeme rýsovat. Úsečka MN. Přímá čára, krajní bod, přiložená nula, 5 cm, druhý krajní bod, N. Narýsovaná úsečka MN, jejíž délka je 5 cm. Tak, a co s tím druhým? 50 mm. Já vím, že 1 cm rovná se 10 mm. Pomůže mi to nějak? Uvidíme. Takže krajní bod R, přiložená 0, tohle je 1 cm, takže to je 10 mm. Dalších 10 je 20, dalších 10 30, 40 50. No jo, ale já to označuji u pětky. Takže z toho něco plyne. 50 mm rovná se 5 cm, a když se podívám tady nahoru a ještě jednou to přeměřím, tak je to tak. Úsečka MN je shodná s úsečkou RS, protože 50 mm rovná se 5 cm. A tohle není žádný otazník, to je pravda.